jednou týdně se odebírá se šesti různých dislokací se odebírá voda. Naliju si to tady do kádinky. Tak. A potom jsou standardy pro to, jak se to měří. Na začátku se pH metrem změří tvrdost a teplota, která je samozřejmě ovlivněná laboratorně, ale je to třeba uvést do protokolu. Tak, nechá se to stabilizovat. Po minutě se mi to stabilizovalo, to znamená, že ta salinita je 3,9 ppt a teplota vody 24,1 stupňů. Takhle mi to stačí. Tak. A teď budu pokračovat dál s tvrdostí vody pomocí papírku. Smočíme, oťukáme, necháme minutu odstát a potom dle etalonu zkontrolujeme, jaké tvrdosti odpovídá. Na stupnici to odpovídá 25 promilím. Tady je tvrdší voda. Je to pro praní a pro, dejme tomu, jako užitková voda, když se používá na umývání nádobí, je to horší, protože se těžce smývá ten prací prostředek. U vody jako takové se stanovuje několik zájmových látek proto, aby bylo určitelné, zda je voda pitná či nikoliv. Ty standardy, máme národní standardy a máme mezinárodní standardy, podle kterých my se musíme řídit a podle kterých tu vodu, ty jednotlivé zjištěné komponenty té vody, potom porovnáváme. Teď ty jednotlivé reakční čidla, které nám právě ukazují například hladinu dusitanu, takže je stanovený určitý postup, který se prostě dodržuje, užívají se tady ty jednotlivé chemické nádobičky, takové větší vialky, kam se stříkne ten požadovaný objem. V tomto případě je to 5 ml pro stanovení dusitanů. Já si tady vezmu činidlo 1, od kapusy 5 kapek, 1, 2, 3, 4, 5, promíchám, vezmu si jednu žičku z činidla 2 a na minutce si nastavím minutku, abych věděla, že ta reakce tam za minutu proběhne. Vezmu si tady tu srovnávací nádobičku a oproti vzorku čisté vody potom kolorimetricky vyhodnotím, jaký je tam obsah těch látek. V tomhle případě se jedná o 0,05 mg na litr. Jsou to dusitanové ionty. Ty dusitany by tam měly být maximálně v 0,5 mg na litr, což připouští naše národní a evropská norma. A jsou vysoce toxický a jedovatý pro člověka. A tady máme zjišťování chloridů. A těch je tady teda požehnaně. A to má souvislost s tou salinitou. Chloridy ve vodě způsobují tu slanost vody. Pokud jste se tady někdy sprchovali, tak je to hodně cítit, ta voda je slaná. Jako užitková se může používat, nicméně na pití není, protože by zbytečně se zanášel organismus těma chloridama, které jsou tam obsaženy, které tu salinitu hlavně způsobují. Není tady takovej čistící systém, aby tu vodu upravil, aby voda nebyla slaná, aby nebyla úplně dokonale zbavená těch chloridů. Lidi si v tom neradí čistit zuby, proto si berou normální pitnou vodu sebou, ale jako škodlivá není. My máme možnost odebírat vzorky z celého Afghánistánu, ale děláme to vyhodnocení hlavně pro Čechy. Samozřejmě, když sem někdo přijde z cizích organizací jako NSPA, NCI, tak samozřejmě ten vzorek přijmeme, musí to být předem dohodnutý, tak aby jsme dokázali vyhodnotit podle těch jejich národních standardů, jestli ta voda je pitelná, jestli je možnost se v ní koupat.